Frendo, budeme dneska točit. Počkej, co? Ale... Jo, budeme. Já bych chtěl strašně domů. Frendo, mě to tady nebaví. Já vím, že ti musím otročit, protože to vymyslel Harry Potter, ale... A ty víš, že já mám rád Harryho Pottera. A ty víš, že jsem malý šprt, který nemá kamarády, ale... Já chci domů. Frendo, prosím. Počkej, buď ticho, já nevím, jestli jsem vidět na té kameře. Já ti ho ještě jednou pohladím, když mě pustíš domů. Co mi pohladíš? No přece nos. Milí diváci, my si jdeme sednout a natočíme zase pro vás jedno skvělé video. Snažíme se. Kde máme kameru? Já ztratil kameru, prdel. Hej, ale mám... Ne, maminka to slyšela, určitě já nemůžu domů. Musíme z prostý slova přenaučit písničko. Minecraft, ten je prostě, nej. Minecraft. Budem jako MMM. Minecraft. Budem jako MNN. Co MN? Hej, ale kam... Ty nevíš, kdo je MNN? Jo, vím, to je takový ten bonbon, ale kámo říkal, že prej i ten bonbon defuje. Jsem to vidíš tam? Jo, jsi tam vidět. Počkej, já špatně tam svítí světlo přece nemá svítit na nás. Ne? A jo, to tak špatný. To vypni. Tak jo. Ale musíš to vypnout, to světílko. Tak jo. Jo, ty vole, to je horký. Prděla. Jsem se spálil. Haha, to je ale blbec. Hele? Sakra, já jsem řekl zase prostý slovo. Už volá máma! Ona na to přišla! No, čau mami, ty jsi mě volala? No, co jsi mi chtěla? Jo, a proč jsi tak potichu? Jo, dobrý. Tak ahoj. Papi, řekně tě nemám moc mamka ráda, když ti řekla, že jsi malej píčus a že doufá, že tě srazí autobus. Ale ona mi to neřekla, ty jsi asi špatně slyšel. Počkej, počuň se tam. A ahoj naši fans. Anso. Ahoj. Pozdrav, nebuď autista. Ahoj. To jako ten řidič aut, ten autista, nebo co to znamená? Já mám dojem, že to je řidič motorek. Ne, to je motorista. No právě. Jsem slyšel, že M&M, to je ten bonbon, co rapuje, moc jako nemluví, proto je tak drsný a má hodně kamarádů. Já nemám ani jednoho, on mě tady nutí. Jsem jeho tajská kurva. Kurva. Máme, já řekl prostý slovo. Minecraft. Mami, my tady hrajeme Minecraft. My nemluvíme prostě Minecraft. Ne, my jsme neřekli kurva. A sakra, Minecraft. Sakra, to je ale v prde. Minecraft. Tady dáme střih, jenom počkáme, až to dohrá. Střih. Teď střih. Za něco vybouchlo. Hej, víc co mě vždycky zajímalo. Ty youtuberi řeknou střih, který do počítače a ono to tam není. Hej, ale jak? Myslíš, že nám to ta kamera taky vystřihne? Já nevím, ale moje má podle mě jako speciální, protože my máme takovou starou po mamě. Tady máma nám ji půjčila, já nevím, kdy ji koupila. Ale tak víš, co uděláme? No. Já bych zahrál video. Já bych zahrál písničku. Tak jo. Tak jo. Tak jo, tak já začnu, jo. Tak počíte, tohoto. Tak teď, tak počkejte, střih! Tak jo, a teď jdi po tu kytaru. Si jsou ty fanoušťkové píčusové. Jo, můžu začít? Tak jo. Já chtěl bych být ten nejlepší. Já to nikdo přede mnoha. Tu zkoušku musím jít zvládnout, co? A trénink je věc má. Pokémon všechno chytit má. To jsem já. Pokémon. Tak jo, a teď střih, dáme tam druhou písničku. Jo. Nemám rád naše fanoušky. Já taky ne. Konec střihu. Jo. Ty vole, ty máš doma démony. Kamo, to vypadá jak já. Jsi... To je můj stín, ty jsi fakt blbeček. Co dělá tenhle ten čudlík, Peťo? Já bych ho vypnul. Ne, ale to je tátová kytara, nevím, co s tím můžu dělat. Já myslím, že tvýho souseda. Hej, ale on by se nás zlobil. Emo! Nech nás chvilku. Já bych, ale... Strýda Hubert by se zase zlobil. To je ten, jak tě mlátí. Hej, co když to rozbiju, už to zmačknu. Tak Strýda Hubert se bude zlobit a bude tě hladit dýl. Já jsem to zmačkl.
Tak to je. Jestli tohoto naše poslední video, tak se omlouváme, ale asi nás zabil Strejda Hubert. A Strejda Hubert je fakt, ale on vždycky, Strejda Hubert, když někomu řeknu, že to bolelo a že mi to dělal Strejda Hubert pod pernou, on mi vždycky řekne, ať to nikomu neříká, takhle už mám 3 PlayStationy. Ty máš 3 PlayStationy? Protože Strejda Hubert nic nekupuje? Ne, mě akorát mladší, když to někomu řekne. Kostky. Minecraft! Jo. A počkej, tam mezi ním bude jakože střih, ale počkej, teď bude střih. Ty piču, já si připadám, jak tady koko, když s tebou natáčím.